Bydlák s kytarou a zpívá, tak dívej, jak se tu užívá. Lidi z města na venkově šílej, tak si nasaď klobouk a se mnou zpívej. Na, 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 na. Zdravím dalšího vstupu. Právě máme úterý a dneska se jde pokračovat na tomhle zatoru. Když už zbývá jenom teď nasadit svěrky plus asi tu krytku taky nasadím a výfuk potrubí, takže výfuk. Takže tak, budu nasazovat a no, máme co ještě dělat, no, v podstatě. Takže tak. Jinak tady už jsme v interiéru udělali, jsme se řizovali ventily, my jsme tady museli dělat ten deklík, že se k tomu vůbec dostali. Interiér momentálně vypadá nějak takhle, já tam dám světlo, zapnu světlo a takhle to vypadá teď momentálně rozkuchaný, takže tak, to se ještě na tom bude nějak dělat, takže to bude v pohodě, je mohlo být v pohodě. Nějak jak to vypadá s majákem, tak to jsme včera sundali a doufujeme, zapojíme nahřívání tohohle skla, že jo, je nějaká ta, že jo, takže zkoušíme teď furt, takže akorát udělat novou kostru, změřit ještě kabelek, to má být dlouhý a tak dále, no. Takže v podstatě už to v podstatě i zaděláváme celý. Tak podíváte, jak už to pomalu bude se zadělávat. No a zítra už by ten traktor mohl jet. Takže vám ještě ukážu zítra asi jízdu. Jinak tady mám kameru. A tomhle to všechno natáčím. Všechny záznamy. Tohle traktoru. No, takže už by to mělo být pomalu jistě hotový. No to akorát zavděláme ty svěrky a ještě tak se vám zvu při dalším vstupu.
smile. Now the sunshine brings the light, fill me up with a flame. I will let you in this game. We'll be right back.
Takže máme středu a už to máme tady pomalu dopuchaný, už to bylo hotový. Dneska už by to mohlo být. Už tak. Budu ještě tady fotky a tady z toho. Já se mám to asi těšit. Dneska hlásím, dneska je čtvrtek. No a dneska už snad dotočím tohle video, protože už budem dělat ten interiér a v podstatě už další věci už nestihnu natočit, protože už bych chtěl začít editovat z toho video a jinak takhle to tady teď vypadá v interiéru. Celý jsme to tady museli vyndat, jo, a než jsme to zandali, tak to bylo taky, jo, protože jsme se s tím prděli celkem dlouho a tam jsme to trošku rozervali, ale to nevadí. Tady jsme to tak nějak, tady je vlastně čokoláda, tak tady jsme to trošku rozpojili. Takže tak, no, takže dneska ještě budeme zandávat tady okno, který tady má být. Tak možná další deklíky a uvidíme. Takže jako spíš dnešního dne budou fotografie, takže nebudou moc takhle jako natáčet, že? Ale tak doufám, že se i ty fotografie budou líbit. Takže tak nějak, no. Jak včera jsme zkoušeli motor, všechno běží úplně na pohodu. Takže dneska je poslední den pro mě natáčení a snad se vám prostě bude tohle video líbit, no. Jinak ještě dneska pojedu do Čfárem, no, s fekálem, takže... A to už možná tohle video vidíte, už... Takže tak... Tak, aspoň... Tak nějak, no. Tak budeme zadělat interiér a... Poslední den, no, a už... No, jestli natočím, uvidíme, že dneska to bude. Ale vlastně start všechno jsme zkoušeli, takže by to mělo jet. Všechny, máme tady pátek a už tady to zadělávám. Už tady pokouším zadělávat tohleto celý interiér už. Takže tak, no. Takže to video vyjde tak za dlouho, no, to už vidíte teďko, ne? Takže tak. A do toho máme ještě, no, sedačka ještě, tyjo. Tím to bude hasnout, no, to video. Dneska už poslední den snad už, tyjo, konečně. Protáhlo se to aspoň o dva dny, no. Tak. Já děkuju, že jste sledovali dnešní video. Nezapomeňte dát like, odběr a sdílení. Jinak tohle video bylo snad nejdelší, co jsem kdy dělal. Jo. Je to speciál, tak teď se mějte a zatím zdarec.